Vítejte u podcastu, ve kterém se podíváme na tři největší chyby, které činí e-shopáři v oblasti e-mail marketingu. Dnes vám představíme jednoho z nejzkušenějších odborníků v této oblasti, Jakuba Čižmáře. Vítej, Jakube. Ahoj a zdravím samozřejmě všechny diváky a posluchače. Jakub je osobou, která se již více než 10 let aktivně pohybuje ve světě internetového marketingu. Od roku 2012 je jeho vášní a práci e-mailové komunikace a strategie. A to dělá prostě od rána až do večera, někdy i do noci. Jeho zkušenosti a know-how zahrnují práci s klienty všech velikostí, ať už jsou to malé e-shopy, střední či velké. V tomto podcastu si tady společně s Jakubem přiblížíme tři nejčastější omyly, na které e-shopaři v e-mail marketingu narážejí. Prozkoumáme, jak tyto chyby mohou ovlivnit efektivitu a účinnost jejich strategií pro e-shopy a především se dozvíte, jak se jim vyhnout a jak dosahovat skvělých výsledků. Takže zůstaňte naladění a připravte se na cenné rady a tipy od našeho hosta Jakuba Čižmáře, abyste mohli vylepšit své e-mailové kampaně a posunout své podnikání na e-shopech na novou úroveň. Jakube, ujmi se slova. Děkuji. Ano, je to přesně tak. Podíváme se dneska na takové tři opravdu nejkritičtější chyby, které dost často vydávám jak u těch malinkých projektů, tak u středních e-shopů i u občas jako velryb, kde by člověk čekal, že to bude všechno v naprostém pořádku. Abych shrnul velmi v rychlosti, na co se dneska zaměříme, tak za prvé podíváme se na základní nastavení, které je dost často špatně. Za druhé, podíváme se na to, jestli máte implementované ty nejzákladnější e-maily a jak s nimi pracujete, protože tady je dost často to nízko visící ovoce, které přináší největší výsledky. No a za třetí, třetí největší chybou je právě to, jestli ty vaše e-maily stojí za to, aby si je uživatelé přečetli, aby je zajímali. Jakube, jaká je ta nejhlavnější chyba, které se dopouštějí e-shopáři při nastavování svých kampaní na e-shopech? Podíváme se rovnou na to úplně nejzákladnější technické nastavení e-mailingu, které potřebujete udělat. Máme takové základní bezpečnostní prvky, které se vlastně starají o to, aby váš e-mail dorazil do inboxu toho uživatele. Prvním je takzvaný SPF záznam, druhým je DKIM podpis. O tom na těchto dvou technologiích ještě staví DMARC technologie. Pokud nevíte, co ty jednotlivé zkratky znamenají, vůbec nic se neděje. Důležité je vědět, že je musíte mít nastavené. Bez správného nastavení SPF záznamu a bez správného nastavení DKIM podpisu e-mailu už dneska například do seznamu nebo Gmailu nedoručíte vůbec. Ale nepotřebujete k tomu být žádný programátor, nepotřebujete k tomu mít tým kodérů za sebou, který vám to vyřeší. I jako laik to zvládnete většinou během 5, 10, možná 15 minut. Pokud si nebudete vědět rady, stačí zavolat na podporu, přečíst si článek, který nástroj pro e-mailový marketing nabízí. Inkomaker má parádně zpracovanou nápovědu například a budete to mít hotové raz, dva. Nemusíte se zabývat tím technickým pozadím, stačí vědět, že to musí být nastaveno správně. DMARC, bez nastaveného DMARCu sice doručíte, ale pokud ho budete mít správně nastavený, opět je to v podstatě jeden jednoduchý záznam na vašich DNSkách, na vašem hostingu, a díky tomu správně nastavenému DMARCu už si získáte zase nějaké plusové body ke své doručitelnosti, protože ti poskytovatelé e-mailových schránek vidí, že se o své e-maily opravdu staráte. Takže je dobré mít nastavený i ten DMARC. Co je hodně důležité, tak je ještě práce se subdoménou, o které se zas až tak často nemluví. Tady bych se rád trošičku rozpovídal, protože pro vaši reputaci odesílatele a hlavně pro vaši bezpečnost, abyste měli jistotu, že pokud se náhodou něco nevyvede úplně dobře s marketingovými e-maily, takže to nepoškodí vaši transakční komunikaci nebo dokonce vaši běžnou komunikaci, jak si píšete se svými kolegy, zákazníky, dodavateli, obchodními partnery a podobně, tak je důležité si tyto reputace odesílatele vzájemně oddělit. Potřebujete, aby všechny vaše marketingové e-maily měly svou samostatnou reputaci.
Potom potřebujete, aby vaše transakční e-maily měly tu reputaci zase oddělenou. A v ideálním případě, aby ta běžná komunikace, to, že píše Standa z obchodního oddělení nebo Honza z technického oddělení, taková ta úplně obyčejná komunikace, aby byla postavená ještě úplně zvlášť. A vzhledem k tomu, že SPF záznam se nastavuje na doméně, tak nejbezpečnější a nejjednodušší způsob, jak toto zařídit, je, že si v podstatě pro všechny tyto typy komunikace vytvoříte samostatné subdomény. Takže například, pokud se budeme bavit o běžné komunikaci, představme si, že budeme mít e-mailové schránky, například honza@mojeshop.cz nebo pro takovou běžnou komunikaci info@mojeshop.cz. Pokud se budeme bavit o transakčních e-mailech, tak si je nastavíme na samostatnou subdoménu. Takže například info@obchod.mojeshop.cz. Všimněte si té subdomény obchod.mojeshop.cz. No a marketingové e-maily si potom můžeme nastavit na zase samostatnou doménu, například zajímavé@novinky.mojeshop.cz. Taková velmi běžná, oblíbená subdoména. novinky.mojeshop.cz. Díky tomuhle tomu rozdělení dosáhnete právě toho, že každá ta subdoména bude mít svůj samostatný SPF záznam a tudíž ty reputace odesílatele budete mít oddělené, ale zároveň z bezpečnostních důvodů všechno je to vlastně na té vaší mateřské doméně mojeshop.cz, na kterou se nikdo jiný zvenku nedostane. Pořád ji máte pod sebou jenom a pouze vy. Čili je to nejbezpečnější. Pokud si tady tohleto nenastavíte dobře, může dojít samozřejmě ke spoustě průšvihů. I dnes přicházím ke klientům, se kterými začínáme spolupracovat nebo potřebují pomoci vyřešit nějaký problém. A vidím, že jejich transakční e-maily odcházejí z info@mojeshop.cz, jejich běžná komunikace odchází z info@mojeshop.cz a jejich transakční komunikace, marketingová komunikace, všechny e-maily odcházejí z info@mojeshop.cz. No, co se může stát? Může se samozřejmě stát to, že vypálíte nějakou opravdu nepříjemnou marketingovou rozesílku, rozešlete hodně blbý newsletter, který se vám vůbec nepoved, spousta lidí ho označí jako spam a už se dostanete přes nějaký bod zlomu, najednou vás Gmail, Seznam nebo nějaký jiný poskytovatel e-mailových schránek začne házet do spamu. No a co se stane? Ty marketingové e-maily sebou stáhnou vaše potvrzení objednávky, potvrzení o odeslání zboží a může se úplně v pohodě stát, že i vaše běžná komunikace, standardní úplně obyčejní e-maily budou padat všem do spamu také. A tohleto jsem řešil několikrát, tento problém, ať už se nám to stalo nějakým dlouhodobým odkládáním tohoto nastavení, protože se do toho nikomu nechtělo, nebo to bylo nějakým způsobem složitý, komplikovaný, tak se stalo, že po nějaké době nám e-maily začaly padat do spamu a museli jsme to řešit, nebo jsem přišel i k projektům, kde už tady tohleto byl ten problém. Přesně, e-maily nám padají do spamu, naše potvrzení objednávky začalo jeden padat do spamu a zjistíme, že tady tyhle ty věci nemají dlouhodobě správně nastavené a věřte mi, že je mnohem jednodušší si to všechno na začátku správně nastavit, než potom dlouhé měsíce řešit nápravu reputace a snažit se z té složky spam vyškrábat zpátky ven. Mám na tebe dotaz, Jakube. Teď implementujeme jednoho správce e-shopu, který přechází k nám z nějakého e-mailového nástroje, který doposavat využíval, a to z toho důvodu, že mu padalo spoustu mailů do složky hromadná a do spamu. Myslíš si, že by mu pomohlo zlepšit doručitelnost těch nových newsletterů tím, že by si vytvořil novou subdoménu a e-commaker využil s tou novou subdoménou? Vedlo by to k tomu, že by méně e-mailů padal do složky hromadná nebo do spamu? Toto se samozřejmě udělá dá. V podstatě k čemu by v teoretické rovině mělo dojít, je, že se celá reputace odesílatele resetuje. Nicméně já tohleto nikdy nedoporučuji,
vždycky směřuju všechny své klienty tak, aby si v podstatě budovali tu správnou reputaci odesílatele už od začátku. Jo? Je to o tom, že my chceme být viděni správně těmi poskytovateli e-mailových schránek. Navíc, tohle to se nestane díky tomu, že pošlete jednu špatnou rozesílku. Samozřejmě mě neberte za slovo, může se to stát. Pokud si koupíte někde databázi 50 milionů e-mailů a vypálíte na to nějaký binec, tak se samozřejmě může stát okamžitě po té první rozesílce, že si kompletně zrujnujete svoji reputaci. Ale za běžných standardních podmínek, kdy posíláte na své kontakty, které jste vy normálně legálně získali, tak se vám tohleto nestane jednou nepovedenou rozesílkou. Vždycky je to o tom, že k tomu problému dojde, když se na to dlouhodobě kašle. Takže udělejte to chytře, nekašlete na to od samotného začátku, držte si ty promyšlené domény tak, jak s nimi chcete pracovat, mějte jednu subdoménu pro marketingové e-maily, druhou subdoménu pro transakční e-maily, buď třetí subdoménu nebo klasickou čistou doménu druhého řádu pro běžnou komunikaci a snažte se komunikovat s těmi lidmi příjemně, správně, tak, aby je to zajímalo. O tom se budeme bavit ještě za malou chvilku, jak toho dosáhnout. Ale střídání subdomén určitě nedoporučuju jako efektivní strategii úspěšnému e-mailingu. To v žádném případě ne. Díky, Jakube, že jsi to pomohl vysvětlit tak jednoduše a prakticky. A pojďme teď na tu druhou část. Podíváme se na ty základní chyby a ty další e-mailové strategie, které doporučuješ napojit na každý e-shop. Jak už jsem zmínil, druhým bodem je to, že nemáte často nastavené ty nejzákladnější e-maily, které by měly odcházet. Já se dost často dostávám do situace, kdy si povídáme o nějakých jako vysokých personalizacích a hodně, hodně pokročilých segmentacích a tak dále a řešíme, co všechno by se dalo udělat a podobně. Ale přitom na tom projektu třeba není nasazený úplně základní e-mail s připomenutím opuštěného košíku. Jo, což je samozřejmě problém. Takže moje druhé extrémně důležité doporučení je, nasaďte si ty nejzákladnější e-maily. Proč? Za prvé, je to velmi jednoduché je vytvořit. Nepotřebujou ani nějakou strašně nákladnou práci nad vymýšlením nebo přípravou obsahu a podobně. Jsou to jednoduché e-maily, které pevně věřím, že dokážete všechny připravit po obsahové stránce za jedno odpoledne. Představte si to, jedno odpoledne investujete do svojí e-mailové komunikace a budete mít nastavené všechny ty základní e-maily, které už vám budou pořád přinášet jenom ovoce. Nemusí to být vždycky tržby, dostaneme se k tomu, ale budou vám už přinášet ovoce tak dlouho, dokud je nevypnete. Než se tedy dostanete k nějakým takovým extrémně pokročilým personalizacím, segmentacím a bůh ví čemu všemu, zapněte si tyto základní e-maily. První, jednoduchá uvítací kampaň. Uvítací kampaň může být jeden e-mail, může to být i série e-mailů. Můžete mít 2, 3, 5, 8. Záleží na vás, co dokážete vymyslet a jak to dokážete pojmout. Ale uvítací e-mail je něco, co i v dnešní době drtivá většina e-shopařů prostě nemá nastaveno. Prostě nemá. Vy si dáte jako uživatel tu práci na jejich e-shopu, přijdete na formulář, vyplníte tam tu svoji e-mailovou adresu a oni vám řeknou například, záznam byl v pořádku uložen a nestane se nic. To je ta jedna z největších chyb, kterou můžete udělat. Máte absolutní pozornost toho uživatele, tak s ním pracujte, věnujte se mu. Ten člověk si mohl udělat nějaký spontánní nákup. On mohl přijít například z vyhledávače, z Heuréky, ze zboží.cz a on vás nezná, on vůbec neví, kdo jste. On prostě si vyhledával tady tenhle ten fotoaparát Samsung, nějaký model, našel, že vy ho prodáváte za
nejlepší poměr cena a hodnocení, takže jste asi spolehlivý e-shop, přijde si ho k vám koupit, proklikne se na detail produktu z Heuréky, koupí si to, ale o vás neví vůbec nic. Když už tu objednávku udělá, pošlete mu potom uvítací e-mail. Pošlete mu, poté co mu přijde potvrzení objednávky, pošlete mu například ještě jedno poděkování za objednávku, které se dá potom i navázat na žádost o recenzi, ke které se ještě potom vrátím a trošku se o ní rozpovídám. Ale jednoduše, pošlete mu nějakou uvítací kampaň, ať už je to jeden e-mail, nebo tři, nebo pět. Představte se mu, to je strašně důležité. Představte se, kdo jste, co všechno děláte, s čím vším tomu uživateli umíte pomoci a vyzvěte ho, ať se s váma spojí na dalších místech. Pracujete aktivně s Instagramem, pozvěte ho tam. S Facebookem, tak samo. Máte YouTube kanál, na kterém zveřejňujete videa, návody a podobné věci, tak mu o tom řekněte. Představte se těm lidem a zároveň si je připravte na to, že budou dostávat další vaše e-maily. To je totiž taky kriticky důležité. Vy potřebujete, aby ten člověk, který k vám přijde do databáze, věděl, že od teďka mu budou chodit vaše e-maily, že jsou skvělí, že za to stojí a že se na ně má těšit. Tohle to jsou ty velmi důležité informace, které byste si neměli nechávat pro sebe a neměli byste je tajit a prostě za 14 dní mu poslat nějaký e-mail nebo za týden, nebo za měsíc, nebo za čtvrt roku, anebo nedej bože nikdy. Ale představte se mu, všechno mu o sobě řekněte a řekněte mu, že mu budete posílat další e-maily. To je ten první nejdůležitější e-mail. Druhým, který vždycky zapojujeme také na všech projektech, jsou nějaké ponákupní e-maily. Představte si, že ten člověk k vám přijde a něco si koupí. Tak máte v podstatě dvě jednoduché možnosti, jak si postavit ponákupní komunikace. Ta první je z pohledu, je nám jedno, co si koupil. Chceme tam mít nějaké další e-maily a můžete si připravit nějakou sérii e-mailů, která bude odcházet třeba půl roku. Třeba mu přijde e-mail. Měsíc po nákupu ve stylu už se nám po vás stejská, máme tady pro vás drobný dárek, vraťte se a udělejte si další objednávku. Můžete mu poslat potom e-mail za půl roku. Už jste u nás dlouho nebyli, je všechno v pořádku, nechybí vám něco? Něco takového, kde se budete automaticky těm uživatelům připomínat po té, co u vás nakoupili. Třetím důležitým e-mailem je připomenutí opuštěného košíku. Jednoznačně pořád platí, že tohle je ten nejkonverznější e-mail a je tak strašně jednoduchý ho nastavit, že je absolutní hřích, pokud vy na svém e-shopu nemáte připomenutí opuštěného košíku. Já obvykle doporučuji připravit si dva. Jeden po hodině, tedy abyste chytli člověka, který si rozdělal objednávku, naházel si věci do košíku, ale pak musel z nějakého důvodu odejít. Sedím u počítače, něco objednávám, dám si to do košíku, najednou slyším ránu, spadl mi malej, utíkám za ním, koukám se, co se děje. Jo? Nebo kočka vyskočí na poličku, zhodí vázu, rána, letím pryč. Ten e-mail po hodině posíláme přesně pro tyto typy situací, kdy ten člověk byl vyloženě vyrušený z toho nákupu a musel odejít od počítače. Tak až dá všechno do pořádku, ošetří špunta, zmydlí kočku za to, že mu dělá bordel, vrátí se k tomu počítači, aby tam na něj ten e-mail čekal. Nezapomněli jste si tady něco v košíku? Dokončete svou objednávku, stačí dvě kliknutí a už to letí k vám. Ten e-mail po 24 hodinách od opuštění mi funguje velmi dobře. Mám ho hodně otestovaný v mnoha oborech, na mnoha projektech a na tom je fantastický, že on v podstatě je cílený na lidi, kteří od toho počítače odejdou na dobro. Představte si, končí už vám pomalu pracovní doba, sedíte v práci, je za 10 minut v pět končíte, prohlížíte si e-shop, něco si tady nahážu do košíku a je hurá, končím, nechám všechno tak, jak leží a odcházím domů. Když se teď mám čas tomuhle tomu věnovat, tak předpokládám, že zhruba v tuto dobu, zítra,
ten člověk zase bude mít prostor věnovat se tady těmhle těm věcem. Že mu zase bude pomalu končit ta pracovní doba, že bude zase brouzdat po těch e-shopech a hledat, s čím by si udělala radost. Takže tyhle dva e-maily chytají lidi v různých situacích, ale fungují velmi dobře. Navíc vám stačí v podstatě nastavit ten e-mail s připomenutím opuštěného košíku, udělat kopii, upravit textaci a máte ho hotový. A tyhle ty dva e-maily, jakmile jednou nastavíte, tak už budou fungovat na pořád a budou vám přinášet peníze prostě pořád. Když vám budou přinášet hodně peněz, budete šťastní. A když vám budou konvertovat méně, stejně vám vždycky nějaké objednávky přinesou a je to za tu jednu jedinou práci, která už funguje na pořád. Takže prosím vás, jestli nemáte připomenutí opuštěného košíku, ale řešíte tři kroky dále nějakou personalizaci, tak se vraťte na zem a vyřešte si opuštěný košík, protože ten vám začne vydělávat už zítra. Dalším e-mailem, který víceméně roste na popularitě a na důležitosti, tak je říct si po nákupu o recenzi. Jasně, člověk si u vás na e-shopu nakoupí, přijde mu nějaká heuréka, přijde mu případně nějaký zboží, ale pro vás je hrozně důležitý mít recenze i třeba na Google nebo na Facebooku. A nebo jste úplně jiný typ projektu a chcete mít recenze u sebe na e-shopu. Chcete, aby vám ti lidi ohodnotili třeba ty zakoupené produkty, protože je to pro vás důležitý. Postavte si takový e-mail. Zase nic na tom není složitýho. Je to velmi jednoduchý. Pošlete e-mail, když je vázaný na ten produkt, propíšete si ho tam dynamicky a řeknete, nakoupil jsi tady u nás tady tenhle ten produkt. Napiš nám na něj hodnocení. Nebo pokud chcete hodnocení na Google, stačí se přihlásit do svého účtu, pod kterým máte evidovaný i ten e-shop, protože je důležité, abyste byli vlastníkem. A tam si podle jednoduchého návodu zjistíte, jak získat ten odkaz přímo na ty recenze. Takže napište e-mail. Klidně to může být zase situovaný jako ještě jedno poděkování za vaši objednávku. Děkujeme, jste moc rádi, že jste si vybrali právě náš e-shop a že jste u nás nakoupili. Moc vás prosíme, uděláte nám tím obrovskou radost, když nám dáte hodnocení na Google. A ideálně taky říct, že pokud náhodou bylo cokoliv v nepořádku, tak ať vám zavolají, ať vám napíšou, že uděláte všechno pro to, abyste třeba ten problém napravili. Protože pozor, tady tenhle ten e-mail je taky velmi důležitý, protože vy můžete odchytávat ty nespokojené zákazníky, kde se něco třeba i nikoli vaší vinou pokazilo. Ale když vy přijdete vstříc s otevřenou náručí a řeknete jim, my doufáme, že všechno bylo v pořádku a pokud ne, tak chceme udělat všechno pro to, abyste spokojení byli, tak si zase zvýšíte tu reputaci u těch vašich zákazníků a budou vás mít radši. Dost často se v marketingu říká, že ještě lepší než dobře doručená služba je hned na začátku něco pokazit a hned to napravit. Že vás ti lidé potom budou mít ještě více rádi. Takže i tady s tímhletím pracujte. Odchytíte si negativní, nespokojení zákazníky a zároveň si řeknete o recenzi, kterou potřebujete. Protože, co si budeme povídat, Google recenze mají vliv na spoustu věcí v internetovém marketingu. Další, a to je docela hodně výjimečný e-mail, spíše bych řekl, že ho nevidím taky skoro nikde, přestože já ho implementuji už snad 10 let, skoro u každého projektu, kde se mi to podaří protlačit, jsou takzvané otázky na zákazníky nebo na odběratele. Může to být jak bez nákupu, tak i s nákupem, ale jednoduše, o co se jedná? Doručitelnost, jak už jsem říkal, je pro nás prostě absolutně kritický faktor. My potřebujeme doručovat ty e-maily těm našim odběratelům. No a teď si představte situaci, že pošlete svému zákazníkovi e-mail, on vám na něj odpoví, ta jeho odpověď se dostane k vaší zákaznické podpoře a tam mu ještě odpoví něco zpátky. Tady vznikají krásné konverzace. Oni píšou vám, vy píšete jim, oni vám píšou zpátky a tak dále. A tak to pořád pokračuje. Tohle to je něco, co vám neskutečně pomáhá s vaší reputací jako odesílatele
hromadných e-mailů. Protože opravdu ti poskytovatelé e-mailových schránek, jako je Gmail, Seznam a další, vidí, že tohle to vlastně nejsou jenom prachsprostí obchodní sdělení, ale že ti lidi si s váma povídají a tudíž vás budou mnohem lépe hodnotit. A pozor, vzhledem k tomu, že každá e-mailová schránka se snaží přizpůsobovat chování toho uživatele, což je velmi individuální, jak se každý chová ve svém inboxu, tak tím, že si ti lidi budou s vámi povídat, tak se dokonce může stát, že najednou nebudete padat tomu uživateli do složky hromadné nebo promotions, ale že jim začnou vaše e-maily padat přímo do primárního inboxu nebo do složky doručené. Takže tyto otázky a konverzace s odběrateli jsou něco neskutečně efektivního, co vidím, že se s tím prakticky vůbec nepracuje a nechápu, proč. Je to pro mě úplně nepochopitelné, protože to je něco, co má úplně neskutečně úžasný efekt na vaši e-mailovou komunikaci. Co se ale hodí říct a co je strašně důležité tady u tohoto bodu, je, že vy nesmíte nad těmito otázkami přemýšlet z pohledu dejte nám zpětnou vazbu, jak jste byli spokojeni s nákupem, co říkáte na průchod naším e-shopem. Líbil se vám? Zapomeňte na tady tyhle ty zpětné vazby, průzkumy a podobně a přemýšlejte nad tím, co vám ten uživatel bude chtít říct. Pro vás totiž v tento moment není důležitý, aby vám ten člověk napsal zpětnou vazbu a měli jste nějaký podnět, jak něco zlepšit. Pro vás je teďkom důležitý přimět toho uživatele, aby kliknul na tlačítko odpovědět, něco vám napsal a kliknul na odeslat, aby vy jste mu potom mohli odpovědět zase zpátky a vznikaly ty konverzace. Takže nepřemýšlejte nad tím, co od něj chcete vědět, ale přemýšlejte nad tím, o co se ten uživatel bude chtít podělit. No a jak já často jako rád říkám, jsme Češi a my Češi si nejraději buď stěžujeme, nebo pomlouváme, anebo se něčím chlubíme. Takže přemýšlejte, který třeba z těchto tří přístupů můžete zvolit. Nám se třeba dost často velmi vyplácí pracovat s tou chloubou. Koupili jste si u nás něco s tím chcete dělat. Ukažte nám, co se vám podařilo. Pochlubte se tím svým dílem. A tady na to dost často lidé reagují velmi, velmi, velmi pěkně. Každopádně ještě jednou připomínám, nechcete zpětnou vazbu. Jediné, co je pro vás důležité, je přimět toho uživatele vám něco napsat, aby byste mu mohli napsat zpátky. Tohle to jsou ty nejdůležitější automatické e-maily, které by neměly chybět u žádného projektu. Opravdu. Takže pokud přemýšlíte nad nějakými dalšími kroky, ale tyhle nemáte nasazené, tak se vrátíte zpátky, nasaďte tyto e-maily a pak řešte dál. Ale pozor, tohle to nejsou úplně všechny automatické e-maily. Pokud máte funkční e-shop, tak z toho e-shopu, i když nemáte žádný automatický e-mail marketingový nastavený, tak z něj něco odchází. Odchází z něho vaše transakční e-maily. Podívali jste se na ně, dali jste je trošku dohromady, vzali jste si je do parády a upravili je, aby byly pro ty uživatele příjemné. Protože to je další věc, se kterou bojuji velmi, velmi často. A to je, že přijdu k projektu, kde už třeba i dokonce dělají nějakou dobu e-mailing a mají ho třeba docela i pěkně postavený. Ale podívám se do transakčních e-mailů a vidím, že jsou tam nějaký defaultní transakční e-maily, který před 4 rokama vytvořil programátor a sociální, který jako vůbec nevěděl, co tam má napsat, něco tam zpytlikoval. A odchází absolutně příšerný e-mail. Jo? Nebo pokud používáte nějaké platformy a chodí, používáte třeba ShopTet a chodí takový ten defaultní e-mail, taková ta dlouhatánská nudle se všema informacema. Prosím vás, vždycky je tam možnost si ty e-maily trošku vymazlit. I když se třeba budeme bavit o tom ShopTetu, který má poměrně omezené možnosti, tak stačí se tomu trošku pověnovat a ty e-maily mohou vypadat mnohem lépe a mohou být mnohem přehlednější. Strašně trvám vždycky na tom, aby
už i transakční komunikace byla v podobném vizuálu, jako jsou marketingové e-maily. Protože co? Ať se snažíte, jak se snažíte, ať děláte na e-shopu akvizici sebe aktivněji, máte tam pěkný pop-upy, dáváte nějaký super dárek nebo nějaký hezký e-book nebo velkou slevu nebo cokoliv. Ať ji děláte, jak ji děláte, vždycky dominovat té akvizici budou ty nákupy. Vždycky získáte mnohem více e-mailů do databáze skrze objednávky, než získáte nějakou tou akvizicí bez nákupu. A hádejte, jaký e-maily ten člověk dostane první, když přijde a udělá u vás objednávku. No ty transakční. To je ten váš první kontakt s tím uživatelem ve vaší databázi. To jsou ty první e-maily, které mu pošlete. Věnujte se jim aspoň trošku, udělejte je hezký, udělejte je přehledný, abyste si toho uživatele už učili na to, že to, co od vás přijde, je důležitý a že to má otevírat. Tím si ho naučí, už pomalu učíte i na ty marketingové e-maily. A prozkoumejte si, když už se v tom budete hrabat, i ten samotný proces. Já říkám každému svému klientovi, samozřejmě neberte mě úplně za slovo, protože každý projekt je trošku jiný a jsou obory, kde to tak nelze udělat a je třeba počítat i s více e-maily. Ale jako běžný uživatel obyčejných spotřebních produktů, když si udělám nákup, chci od vás dostat dva e-maily. Prvním je potvrzení objednávky, to znamená nějaká reakce, že to, co já jsem si na tom e-shopu objednal, k vám v pořádku dorazilo, že jste tu informaci dostali a že se tomu budete věnovat. Potvrzení objednávky. A potom chci dostat druhý e-mail, který mi řekne, buď poslali jsme vám zboží a tady ho můžete sledovat, anebo pokud jsem si zvolil osobní odběr, vaše objednávka je připravená k osobnímu odběru. Toto jsou dva e-maily, které já od vás chci. Já od vás nechci 10 vašich mezistavů, jakože teď jste dostali moji objednávku, za hodinu jste ji přijali, potom jste ji předali Milušce ve skladu, která ji začne vychystávat, teďkom už to čeká na zabalení, pak je to zabaleno a čeká to na dopravce a teď si to přebral dopravce a už se to bude doručovat. Posílejte jenom to, co je opravdu důležité a co ti lidi potřebují vědět. Neposílejte ten balast kolem dokola. Věnujte se svým transakčním e-mailům. Jsou opravdu důležitý. Dělali jsme průzkum, kde jsme se koukali na to, jak lidi otevírají marketingové a transakční e-maily. A ať si myslíte cokoliv, tak ty transakční e-maily mají až 4x i více vyšší statistiky než ty marketingové. Lidi je prostě čtou, lidi se k ním vracejí, lidi je otevírají. Tak věnujte jim alespoň nějakou pozornost. Pojďme se podívat ještě na vaše ruční rozesílky. O automatických e-mailech už toho bylo řečeno dost. Pojďme si povykládat trošku o vašich ručních rozesílkách. To jsou právě takové ty vaše newslettery, které posíláte jednou za týden, jednou za 14 dní, jednou za měsíc. Tady se totiž taky dost často dělají nejrůznější chyby. A jednou z těch největších je, že se nedodržuje nějaká pravidelnost. Ta pravidelnost tam prostě chybí. Dokonce se mi to stalo i u několika mých klientů, že všechno jsme si parádně připravili, nachystali jsme si celou komunikaci, šablony, všechno, super, bomba. A začali jsme posílat e-maily, všechno fungovalo naprosto pěkně podle plánu, no jenomže poslali jsme 4 e-maily, potom najednou přišlo hodně objednávek, nebyl čas, Miluška si vzala dovolenou, Honzík neměl čas, onemocnil mu prcek, tak nemohl přijít do práce. No a Jirka absolutně nevěděl, co dřív a nestíhal. No a tak se jeden týden neposlal mailing, druhý týden se neposlal mailing a najednou 3 měsíce se neposlalo nic. Ti lidi na vás úplně zapomenou, nebudou si vás pamatovat, nebudete je zajímat a podobně. Je to obrovská škoda. Pokud už mailing děláte nebo chcete ho začít dělat, dodržujte pravidelnou frekvenci. Klidně si ji ze začátku nastavte nižší. Klidně si řekněte, OK, když se na to podíváme zdravě,
jednou za měsíc to musíme zvládnout. To nemůže být problém. Jednou za měsíc připravit e-mail. Dejte si tu frekvenci nižší a klidně posílejte jednou měsíčně, ale pravidelně a každý ten e-mail musí být prostě pecka. Tak, co myslíš, Stando? Řekli jsme k tomuhle tomu všechno, nebo bychom ještě něco měli k těm automatickým a ručním marketingovým e-mailům doplnit? Občas slychám takovou debatu v různých skupinách na Facebooku nebo i s našimi klienty k těm transakčním e-mailům. Bylo by dobré strčit do těch transakčních e-mailů trošku toho marketingu, dát tam třeba nějaký VIP produkt nebo nějakou slevu na další nákup. Co si o tom myslíš? Skvělá otázka. Díky za ní, každopádně. Odpověď je poměrně jednoduchá. Do transakčních e-mailů marketing nepatří. Tečka. Nemá tam co dělat. Transakční zprávy jsou prostě zprávy, které se mají týkat pouze té transakce a ničeho jiného. Samozřejmě můžeme vidět u některých velkých hráčů, jako například Alza nebo Notino, že si tam občas nějaký hezký jako banner nebo nějakou jinou reklamu nebo jiné marketingové sdělení prostě vloží. Ale není to správně. Ti poskytovatelé e-mailových schránek, Seznam, Gmail a podobně, vyloženě stojí za tím jednoduchým tvrzením, že do transakčních e-mailů marketing prostě nepatří. Hotovo. A já u všech svých klientů, ať už jsou menší, střední nebo větší, se tohodle toho snažíme držet. Ono je to totiž docela dvousečná zbraň. Za prvé, vždycky říkám všem klientům, že jako není dobrý se porovnávat s takovými giganty, jako je třeba Alza nebo Notino. Vy prostě nemáte to jejich postavení na trhu. Takže pozor na to. Není dobrý všechno od takových gigantů kopírovat. Ale ono hlavně, pokud vám to bude nějakou dobu procházet, může se potom stát, že vás ten Gmail nachytá nebo Seznam a může to narušit tu doručitelnost těch vašich transakčních e-mailů a podobně. Dost často, když se nastavují transakční e-maily, tak se nechávají i jako schvalovat a whitelistovat u těch providerů, aby bylo zaručené, že do Gmailu třeba vždycky přijdou do primární složky nebo že u Seznamu přijdou přímo do doručených. A e-mail s marketingovým sdělením vám nikdy neschválí. Nikdy takhle neprojde. Takže za mě ne. Nedávat to tam a hlavně věřím, že pokud se na to půjde jinak a lépe, nemusíme se snažit tady obcházet nějaké meze, které jsou povolené nebo nejsou. Dá se to udělat jinak a mnohem šikovněji. Právě v těch marketingových rozesílkách. Ví se, že hromadné maily se doručují do složky hromadná a špatně nastavené e-maily rovnou do spamu. Pomohlo by e-shopu, kdyby přestal posílat hromadné newslettery a řešil by to třeba InkoMakerem těmi lineárními kampaněmi? Mluvil si o úvodních kampaních, poprodejních kampaních. Co kdyby si e-shop vytvořil e-mailové sekvence, které se spustí na základě nějaké akce? Například dokončení nákupu. A od té doby by měl připravenou rozesílku individuálně po celý rok, nebo až do druhé objednávky. No a pak z druhé do třetí objednávky zase další sérii e-mailů. Proč se to ptám? Každý e-mail je možné v InkoMakeru dostatečně personalizovat a segmentovat, což vede nakonec k tomu, že každý zákazník dostane originální unikátní e-mail se svým předmětem, se svým oslovením a dokonce se mu složí produkty na základě preference a zájmu toho, co dělá na tom e-shopu. Cílem takového postupu je tak trochu obejít identifikaci e-mailových schránek, aby nepadaly do složky hromadná či do spamu a zvýšit tak doručitelnost e-mailu e-shopu do hlavní e-mailové schránky do toho inboxu. Co si o tom myslíš? Rozumím. Zase bych se vrátil k tomu, o čem mluvím velmi často a skoro všude a říkám to taky zase všem klientům i lidem na konzultacích a podobně. V prvé řadě je dobré dostat tady tohleto jako z hlavy pryč. To, že nechceme padat do hromadných, ale že si chceme dostat do toho primárního inboxu. Pokud posíláte marketingová sdělení, marketingové e-maily, ať už je posíláte
jenom jednomu člověku v nějaký automatický sekvenci, že to neodchází, teda jako tady posíláme rozesílku na 20 000 lidí, ale je tam prostě jenom nějaký autoresponder. I tady tenhle ten e-mail patří do té složky hromadné, protože je to prostě marketingová činnost. Patří to do hromadné. Moje rada zní, přestaňte přemýšlet nad tím, jak se z té složky hromadný dostat. A soustřeďte se na to, aby ty vaše e-maily byly tak super, že ti lidi si je budou chtít přečíst, ať jsou kdekoliv. Protože pokud vy se, třeba se budete snažit a podaří se vám najít nějakou fintičku, jak ten e-mail připravit, aby padal přímo do té složky primární inbox nebo doručené, pokud se vám to povede, je to chyba. Je to jednoznačně technická chyba, kterou nemají provideri e-mailových schránek vyřešenou, Gmail, seznam a podobně. Může se stát, že vám to za týden spraví a vy strávíte x týdnů, měsíců, bůh ví jak dlouho, ladění nějaký komunikace za nějakým účelem a najednou vám do toho seznam nebo Gmail nebo někdo jiný hodí vidle a vy prostě zase začnete padat do té složky hromadný a promotions. To je ta lepší varianta. Ta horší varianta může být, že se na vás začnou dívat jako na nějakou jako šedou zónu, že už děláte jako moc tady všelijaký pokusy o to, abyste si jako zvýšili ty statistiky a dostali se do toho primárního inboxu a nepatříte tam. A ještě se může stát, že to uškodí vaší doručitelnosti, že si řeknou, že vám dají třeba trošku přes prsty. Takže nesnažte se dostat ze složky hromadné ven nějakýma podvůdkama nebo chytře vymyšlenýma komunikacema, abyste tohohle toho dosahovali masově, ale opravdu se snažte o to, aby ty vaše e-maily byly tak super, že ti lidi si je budou chtít přečíst. A jak už jsem říkal předtím, ty inboxy, ty mailové schránky se snaží přizpůsobovat tomu, jak se lidi v nich chovají. To znamená, pokud vám někdo odepisuje, čte vaše e-maily, otevírá je, vy odepisujete jemu a tak dále, tak oni vidí, že tady tohle to není jenom jako nějaký obyčejný obchodní sdělení, ale že to je pro toho uživatele důležité. A tomuto uživateli to může začít podstrkávat do toho primárního inboxu. Stejně tak ty otázky jsou pro tady tohle to velmi důležité a můžou hodně pomoci. Jo? Ale to nejlepší, co můžete udělat, je přesvědčit ty uživatele, že ty vaše e-maily jsou super, aby je měli rádi a oni si je potom najdou, i kdyby jim, nedej bože, náhodou spadnou do toho stanu. Protože posíláte pravidelně, čili oni vědí, že ten e-mail by měl přijít, ten e-mail je tak super, že oni si ho prostě vždycky přečtou a když už se to spojí, že ten e-mail přijít měl a oni ho tam jako nevidějí, tak se podívají i do dalších složek, jestli jim nezapadnou někam, kam neměl. Takže nejlepší cestou je vždycky naučit si ty lidi na to, že vaše e-maily otvírat prostě chtějí. Mám na tebe takový dotaz. Co je lepší při tvorbě e-mailinkových kampaní v InComakeru? Někteří odborníci tvrdí, že každý marketingový e-mail by měl obsahovat pouze jednu myšlenku a jednu výzvu k akci. A jiní zase zastavují názor, že je efektivnější mít e-maily bohaté, propracované. Může to být část novinek, část produktu v akci, zajímavé články z blogu, nějaká otázka, na kterou má klient odpovědět a třeba získat slevu. Jaký přístup je podle tebe lepší? Co preferuješ ty? Super, díky. Přímo jsi mi nahrál na to, že se můžeme úplně krásně přehoupnout k tomu třetímu největšímu problému v e-mailových komunikacích u e-shopařů. A to je právě to, že ty e-maily jsou úplně o ničem. Schválně, vlezte si do svého inboxu, otevřte si složku hromadné nebo promotions a projděte si jednu stránku e-mailu a podívejte se, kolik z těch e-mailů je úplně nudných, bez nějaký zajímavý informace a nabízejí vám tam jenom produkty, nabízejí vám jenom slevy, nabízejí vám jenom výprodeje, a nebo něco, nějaký úplně úžasný novinky, který jim ležejí teprve 6 měsíců na skladě a práší se na ně. Třetím bodem a největším průšvihem je, že ty e-maily prostě zajímavý nejsou.
A tak, jak si teďkom říkal, Stando, že jsou různé struktury těch e-mailů, tedy můžeme mít e-mail napráskaný produktama, můžeme mít e-mail, který se věnuje jenom jednomu nějakému úzkému tématu a podobně. V každém případě ten první předpoklad je takový, že ten e-mail musí být zajímavý. A druhá důležitá věc, co je efektivnější, hodně produktů, málo produktů, jeden produkt, jedno téma, jedno sdělení, to nejde říct. Za prvé, je důležité tady tyhle ty věci testovat. A za druhé, je vysoká pravděpodobnost, že vám bude fungovat více typů těch e-mailů. Ale co je na tom nejhezčí je, že vy je můžete úplně jednoduše střídat. My tohleto například u mých klientů děláme úplně běžně. Představte si úplně jednoduchý příklad. Posíláme co týden e-mail. Takže 4 e-maily za měsíc. Tak si řekneme, že na začátku měsíce půjdou třeba novinky, které jsme teď naskladnili, novinky tohohle toho měsíce. Druhý týden půjde nějaké zajímavé aktuální téma a budou tam pouze související produkty, které s tím tématem souvisí. Například teďka máme, pokud máme léto a venku je vedro, tak se třeba věnujeme zahradám, takže nějaké téma, já nevím, řekněme si třeba, jak se zbavit škůdců na zahradě. A do toho e-mailu dáme pouze ty produkty, které s tou zahradou a tady touhletou prací na zahradě souvisejí. Pak můžeme mít třetí e-mail. Třetí týden si řekneme, OK, tak pokaždé ten třetí e-mail v tom měsíci bude nějaký zaměření na jeden úžasný produkt. A na ten jeden produkt, který si to zaslouží, tak o něm uděláme celý ten e-mail a budou tam tipy, jak s ním pracovat, jak ho využít na maximum, jak si zajistit dlouhou životnost, jaký je třeba v porovnání s ostatníma produktama z tohohle oboru, jak se třeba věnovat nějakým řešením různých problémů, co může nastat, jak se tomu vyvarovat a podobně. A prostě celý ten e-mail bude zaměřený na jeden jediný super top produkt, prosím vás. V žádném případě tohleto nedělejte na nějaký produkt, který se vám prodá jednou za 2 měsíce. Pokud připravujete takovýhle e-maily zaměřený na jeden produkt, jeden jediný, tak by to měl být produkt, který jde na dračku, který mají lidi rádi, který kupují hodně, jo, aby to opravdu stálo za to. A pošlete jim k tomu spoustu zajímavých informací. Pokud je k tomu produktu potřeba ještě třeba nějaký příslušenství nebo něco, můžete to do toho e-mailu dát taky. A zase máte super zajímavý e-mail, máte tam konkrétní fokus, soustředění na jedno téma a podobně. No a ten čtvrtý, poslední e-mail v tom daném měsíci může být nějaký třeba obsahovej, nějaký článek, řešení nějakého problému, může být třeba více obsahovej, pokud na začátku měsíce jsme se věnovali novinkám, produktům a podobně. Takže za mě nejlepší doporučení je prostě testovat a testuje se to velmi pěkně tak, že ty různé typy e-mailů budete střídat a propracujete se k tomu, co vám funguje nejlépe. Pokud budete rok posílat tenhle ten systém, 4 typy rozesílek měsíčně, tak po tom roce už si dokážete pěkně zhodnotit ta čísla a řeknete si třeba, no tak podívej se, tady ta jednoproduktovka, ta nám prostě nefunguje a nikdo na to nereaguje. A můžete to zkusit nahradit za jiný e-mail. A naopak si řeknete, ha, ty novinky, ty jedou bomby, to je prostě super, tak ty musíme dodržovat za každou cenu. Testujte, zkoušejte, objevujte. Ale každopádně jedna důležitá informace, vždycky ten e-mail, jakýkoliv e-mail, který pošlete, tak musí být pro ty lidi nějakým způsobem přínosem. Musím pomoci, musím poradit, musí udělat jejich den lepší, musí je nějakým způsobem třeba pobavit, cokoliv. Ale ten člověk by měl být rád, že ten e-mail dostal a měl by jeho den zlepšit, když si ho přečte. Ne, že to bude jenom jeden z toho mnoha bordelů, který musím vymazat. Na závěr bych ti položil takový klasický dotaz.
který slýchávám, když implementujeme IncoMaker. Ti majitelé e-shopu si stěžují. Co mám pořád posílat? Samý newslettery? Co tam do toho mám dát? Kdy to mám poslat? Kde mám brát tu inspiraci? Můžeš jim, Jakube, poradit? Hele, zcela upřímně, ještě tak třeba před rokem bych to chápal. Jo? A vždycky říkám, promiňte, ale tohle to je něco, co já za vás nevymyslím. A když já začínám s nějakým klientem na nějakém projektu spolupracovat, tak tohle to je jedna z věcí, která zazní na našem úvodním ještě telefonátu, nikoli už na nějaké spolupráci. A to je, pokud chcete spolupracovat se mnou, tak do toho půjdeme 50 na 50. Já vám dodám svých více než 10 let zkušeností z oblasti e-mailového marketingu. Ale od vás potřebuju, aby jsme ty moje znalosti e-mailového marketingu spojili s vašimi znalostmi biznisu a cílové skupiny a zákazníků. A musíme do toho jít společně. A když do toho půjdeme společně 50 na 50, tak z toho mailingu vytáhneme maximum, co se dá. Ale je to přesně o tom. Musíme si sednout, ať už na workshopu, kde se potkáme osobně, nebo na nějakém online callu, kde si zavoláme a prostě řešíme to a přemýšlíme a vymýšlíme a ptáme se třeba i zákazníků, co vás zajímá, co vám chybí, o čem se chcete dozvědět víc. A nebo s naším prostě nejlepším možným odborným odhadem se snažíme přijít na to, jaká témata ti lidé řeší, jaké problémy řeší, jaké problémy my jim pomáháme řešit. A tohle to nějakým způsobem převést do té obsahové formy. Ale jak říkám, tohle to bych chápal třeba ještě před rokem, ale v dnešní době, kdy už tady máme takové množství umělých inteligencí a ještě ke všemu zadarmo, se kterýma, když si budete hodinku, dvě, tři povídat, a nemusíte je ani platit, nemusíte mít placené verze, ale zkuste si hodinku, dvě s nima povídat, podívat se třeba i na nějaké video o tom, jak si s nima správně povídat, tak ty umělé inteligence vám dokážou vrátit takový neskutečný množství inspirace, se kterou můžete pracovat. A na vás už je potom si jenom profiltrovat, co smysl dává a co třeba ta umělá inteligence vyplivla jako nesmysl. Jo? Ale co se týče inspirace, tak už si dneska nemůže stěžovat nikdo na to, že ji nemá. Protože už jenom tady tyhle ty AI-ka dokážou generovat neskutečný množství nápadů. No, já myslím, že jsme prošli všechny body, čili tři největší problémy e-shopů a průšvihy, které dělají ve spojení s e-mailovým marketingem, máme za sebou. Takže nezbývá, než vás poprosit, abyste si z toho prosím pěkně něco vzali. Dejte si tu svou e-mailovou komunikaci do pořádku, protože vsadím se, že u 95% i více e-shopů bych zjistil, že tady tyhle ty věci nejsou správně nastaveny. Co na to říkáš ty, Stando? No, musím říct, že informace a otázky, o kterých jsme hovořili, byly velmi výživné. A tak děkujeme všem, kteří vyslechli tento podcast na téma tři největší chyby, které dělají e-shopáři v e-mail marketingu. Pokud se chcete více dozvědět o Jakubovi, chcete ho více sledovat, můžete ho navštívit na webové stránce www.jakubcizmar.cz. Máte-li jako posluchači podcastu nějaké další otázky nebo potřebujete poradit s využitím IncoMakeru, namáhejte nám napsat na podporu IncoMakeru. Nebo si domluvte s námi krátkou půlhodinovou konzultaci, kde vám poskytneme rady a strategie pro vytvoření, spuštění podobných automatických kampaní, o kterých jsme v podcastu hovořili. S Jakubem doufáme, že vás dnešní epizoda inspirovala v otázce e-mailového marketingu pro e-shopy a že vám přinese mnoho užitečných poznatků pro zlepšení vašich e-shopů. Přejeme vám hezký den a u některého dalšího vysílání naschledanou.